Ahoj, já jsem vítám vás u dalšího videa a jelikož je tady pátek, tak se opět podíváme na to, co nám přinesl poslední týden do shopu. Jsou tam opět nějaký zajímavé věci. A ještě předtím, než se na to vrhneme a než se řekneme, co se vyplatí tenhle týden koupit, tady mám jeden kratší sponzorovaný segment. Toto video vám přináší nová tanková hra Warpark. Byl jsem osloven, jestli bych pomohl tímto videem spropagovat novou tankovou hru s názvem Warpark, která zatím stále ještě ve stádu pre-alfy, ale už teď se mi dostala nějaká footage a ukázky gameplaye a ta hra se mi jednoduše zalíbila natolik, že vám od ní dneska něco řeknu. Jedná se o tabletop válečnou hru, která nabízí velká bojiště, několik tankových tříd a třeba i vlastní základny, které lze následně kombinovat s ostatními hráči na velké světové mapě k vytvoření spojeneckých frakcí, načež války mezi těmito frakcemi můžou vést k velké světové válce na celé světové mapě. Mezi klíčové vlastnosti hry patří například již zmíněné velké měřítko herních oblastí a neskutečná různorodost herních módů, strategií a eventů. Různorodost tankových tříd s možností konfigurace tanků a nekonečné inovace playstylu. Mapy ukazují postup bitvy v průběhu zápasu a bitevní prostředí obsahuje interaktivní klíčová nebo questová místa, což znamená, že každá bitva se odehrává jinak než ta předchozí. Základny, jež můžete vlastnit, provozovat, samozřejmě vylepšovat, zkoumat technologie a například vyvíjet ničivé válečné zbraně pro jí zmíněnou velkou světovou válku. Celou tuto hru vytváří 12 člený developer tým, jenž právě teď vidíte na obrazovce. Na to, že se jedná o relativně malé indie studio, hra vypadá opravdu dobře. Upřímně se těším na její full release a na to, až si ji společně zahrajeme na streamu, protože to vypadá jako moc fajn odechovka po náročném dni na Blizz V popisu videa naleznete Discord této hry, kam se určitě připojíte pro jakékoliv další updatey a novinky ohledně této hry a hlavně ať vám neuniknou informace o finálním datumu vydání. Tak, máme tady spoustu zajímavých věcí. Máme tady dokonce i nějaký tančíky zadarmo, že ano, takže se na to podíváme. Tak. Začneme rovnou takhle zleva, hezky z vrchu, klasicky, jak vždycky. A máme tady Lancena. Lancen, a teď si nejsem úplně jistý, určitě mě někdo opraví v komentářích, ale nejsi, Jo, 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 určitě už šel jednou koupit za goldy. Ušel jednou koupit za goldy, takže tady máme Lancena po druhý, dostupnýho za goldy a uh, vlastně úplně poprvé, když je tak byl v bedničkách. Lancen je docela hodně zajímavý švédský osmičkový metko, uh, 10 stupňů deprese, OK pohyblivost, OK dělo, ačkoliv tomu trošku chybí DPMko. Uh, když ten tank vyšel úplně poprvé a já jsem ho hrál na kontributorském účtu, a tak mě ten tak úplně moc nenatchnul. Z toho důvodu, že mi právě přišlo, že mu chybí nějak něco buď trošku pohyblivosti, nebo trošku toho DPMK. No, ale pak jsem se ho koupil po nějaký době na, na svůj účet a měl jsem s ním opravdu pěkný A Lancen je velmi zajímavý stroj. Je třeba počítat s tím, že máte v podstatě nulový armor, ta věž dokáže něco málo ocenkat, ale mm, je to docela velká bída, co se týče armoru. Uh, jinak to dělo slušný damage dealer, uh, Máte 320 alfů Průměrnou penetraci, žádná slávání, žádná tragédie, ale těch 10 stupňů deprese potěší, je docela uh, pěkná přesnost při plném doměření. Uh, doplněná o 55 maximálku, co máte 18. Uh, Lancen je hodně v podě Za 12,5 tisíce goldů s legendárkou, která vypadá takhle, jmenuje se uh, Moose, což znamená los a. To vypadá. Uh, nevypadá vůbec špatně. A uh, k tomu nějaký avatar, stání v garáži a full vybavený tank. Uh, pak tady máme Zafri Keni. A pozor, hodně lidí si plete Keni s Keni Ocu. Uh, Keni je bejvalej Tech 3, Tier 3 tank, který po uh, revorku low dávno, dávno, dávno zpátky je kolektor. Neplést s Keni Ocu, což je trojkový prémiák, který mám na svém hlavním účtu, můžu vám ukázat. Neplést s tady tím strojem, který uh, je považovaný za nejvíc broken tank ve hře. Ten stroj byl tak broken, že ho VG po několika hodinách v shopu odebralo. Uh, tohle se stalo někdy v roce 2016. Um, tady ty dva tanky jsou úplně jiný, neplést si kenny z Kenilců. Uh, samozřejmě tady to Kenny není ani zdaleka tak broken jako Kenilcu. Ale je to troj, trojkový tank, který není úplně nejhorší, je to zdarma, tak, tak, takže proč ne. Je tady k tomu docela zajímavý kamo, trošičku mě mrzí, že tady to kamo není dostupný třeba i pro jiný tanky, protože vypadá docela zajímavě. Je tady avatar, je tady 10 pětinásobku. Já to rovnou klejmnu na tenhle účet, protože jsem to zatím klejmoval jenom na, na Jerízkovi a tady ne. A tady myslím, že ke ním mám prodejnice ne, nepletuly se 50 goldů nebo 100 goldů maximálně. Takže tady k tomu prostě si klemněte free tank, tady k tomu není co dalšího říct. Pak tady máme opět každotýdenní kolektorský low tier za docela pěkný, za pěknou budget cenu za 4 doláček, který myslím si, že ta B2 jde prodat za nějakých 1200 goldů, nepletuli se. Opět, ať vás tady nemystifikuju, tak se na to v rychlosti podíváme. Není to hevina, je to metko. A já koukám na špatný tank, že jo? Uh, ne, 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 je, je, to, je to B2, takže takhle a čtyřka, tak a... nemám B2, mám jí prodanou, to je docela unlucky. A uh, předpokládám, že prodejní cena B2 bude kolem 12 goldů, něco takového. Co se dá dělat s těma bandlama, že můžete koupit tady ten balíček uh, za 4 doláče, to není ani 100 koruna prodáte ten tank, máte z toho nějaký goldy, máte z toho bedničku, máte z toho kamu, máte z toho nějaký pětinásobky a další věci. A takže tady ten balíček, pokud vám chybí třeba tisíc goldů na nějaký větší bundle, a je asi třeba docela chytrý ho koupit. A pak tady máme předplatn za 5 doláčů na 10 dní, na 30 dní, na 10 dní, tady jo, jo mě tady zmátlo, že je tady uh, full kalendář, ale je, je to na 10 dní, 10x 500 goldů a 50 tisíc friček, uh, 5 tisíc friček, pardon, to znamená dohromady uh, 5 tisíc goldů a 50 tisíc friček, pokud klejmete každý jeden den uh, to předplatné. Což uh, poměr se na výkon je rozhodně dobrá koupě a já sám jsem ho koupil, přijdeme to jako docela vor v balíček. Jsou tady bedny, uh, bedny, kontejnery s překvapením, bedny, z kterých vám padají bedny a um, Um, přeskočíme to, přeskočíme tibetny, je to, to doslova ztráta slov uh, je tady zajímavý bundle za 15 000 goldů je tady uh, liberta a shark což je za 15 000 goldů hodně hodně zajímavý kombo uh, francouzský osmičkový těžák a americký osmičkový těžák který je považovaný za jeden z nejlepších uh, osmičkových těžáků ve hře uh, k obou těm strojům legendárka avatar 15 pětinásobku ke každému z nich a je tady ještě nějaký rozkaz um, na nastřílení damage, um, na mystery boxy. Poměrce na výkon, hele za 15 000 goldů, dvě dobrý osmičky, jedna opravdu skvělá, tolik věcí k tomu. Poměrce na výkon, vyplatí se tady ten bundle. Pokud jste hráč heaven, uh, pokud máte rádi relativně pěkně pohyblivý Heaveny se slušným dělem, se slušným armorem, tak tady ten balíček je přesně něco pro vás. A nad tímhle balíčkem bych reálně přemýšlel. Pak tady máme klíče k logboxům, o tom jsme se bavili, myslím, minulý týden. Tím, že hrajete, tak dostáváte do skladiště logboxy. Já je tady bohužel nemám, protože tady na tom určitě nehraju. Ale za hraní dostáváte logboxy, který potom můžete odemknout tím, že koupíte tady klíče. Z těch beden pane super a takový. Mluvil jsem o tom 100% v minulém shopu, tak si když tak pusťte shop z minulého týdne, pokud o tom chcete slyšet víc. A uh, to stejně platí i tady o těch bandlách. Uh, Mluvil jsem o tom už minulý týden, takže jenom velmi v rychlosti, ať se uh, za stolik neopakuju. Uh, IS2 SH -čko a IS2. Uh, 8000 goldů, ale za dva stroje, jedna sedmička, jedna osmička, legendárky, pětinásobky, uměrce na výkon, asi docela v pohodě, pokud jste enjoyer ruský heaven. Kyler, na Kylera jsem dělal uh, minulý týden porovnání Kylera a E75 TSky, Uh, ten stroj je zajímavý, ale nemyslím si, že stojí za 15 000 goldů. Počkal bych pár měsíců, než uh, ten stroj uh, přijde do shopu znova o něco levněji, pokud ho vysloveně chcete. Uh, a pak je tady Unparalleled Platoon, 12,5 tisíce goldů za Action X a 95 E2. Uh, legendárka na Action, kámo na tu E2, opět pětinásobky. Ale, hm, takhle, uh, akce X se 100% vyplatí, ta E2, za stolik? Ne, no přemýšlel bych, jestli se to za těch 12,5 a půl tisíce vyplatí. Uh, jsou to dvě osmičky, um, asi v zásadě jo, ale dopředu pozorňuji, že ta E2 není zas tak dobrý stroj. Uh, tak máme tady zdroje, opět uh, balíčky s goldama a s goldboostrama, to asi nějak, nevím moc co k tomu říct, to si každý z vás musí zvážit. Uh, jestli potřebujete goldy, jestli potřebujete gold boostery, s tím vám já nějak úplně asi moc nepomůžu. Uh, Poměrit se na výkon um, no, třeba 23 doláčů za 8500 goldů, 200 gold boosterů. Asi bych našel nějaký lepší bundle, jak utratit 23 doláčů, uh, tak, abych z toho měl víc goldů. Jako například na VG stránce, kde uh, relativně nově, když se otevřete normálně odblit stránku na internetu, tak uh, tam máte záložku. premium shop a můžete na webovce koupit uh, goldy, nejenom goldy, uh, můžete tam koupit bandly. Uh, je to na tom webu levnější než ve hře, a uh, minimálně ještě před nějakou dobou byly na tom uh, online prémiovém shopu takový ty balíčky uh, Goldy krát dva. Uh, například 37,5 tisíce goldů krát dva za tu stejnou cenu a takhle to krát dva bylo každého toho jednoho bandu s goldama takže tím způsobem já bych asi kupoval goldy, kdybych potřeboval goldy uh, šel bych normálně na webovku Blitzu a tam přes ten prémiový obchod um, když už jsme tady dole u těch goldů um, jsou to prostě normální klasický gold bundly, ale uh, ještě k tomu jsou v lovkách zdarma mystery boxy z těch vám můžou padnout věci, může vám z nich padnout 100 000 goldů, tank nemusí. Jsou to prostě bedničky, je to o štěstí a to já nemám rád a nedoporučuju to nějak asi v zásadě. Jako každý týden si tady otevřeme týdenní bedny, <laughs> samozřejmě nes, nes, nesmí chybět, tak žádná sláva, ale tak ten huge container mohl být horší, ne že ne. No a. Když na to tak koukám, tak už tady v podstatě není nic zajímavého. Další bedny, další klíče na bedny a stále tady jsou bedny na Gsora, které už jsou v shopu docela dost dlouho a pak tady jsou ještě ty uh, laky lucky kontejnery, z kterých vám padne garantovaný tank. Um, pokud v čem se to vyplatí, v čem se vyplatí tady ty laky bedničky, pokud máte třeba drtivou většinu prémiových šestek, sedmiček, osmiček a uh, i pětek, tak, tady ty bedničky fungují tak, že pokud vám padne tank, který už máte, dostanete bedničku o týrvejš. To znamená, může se vám teoreticky povíst, že koupíte vlastně bedničku uh, za 8 doláčů na pětku, padne vám pětka, kterou máte, dostanete na šestku, tu otevřete, padne vám še šestka, kterou máte a takhle furt dokola. Uh, až v podstatě se můžete dostat na to, že vám z osmičky padne devítková bedna a pokud vám z té devítkový bedny padne tank, který máte, tak vám padne desítková bedna. A jde tímhletím stylem se dostat na vysoký týry i za, uh, i při zaplacení re, relativně malé částky. Ale je to už hodně o štěstí a, a mně um, se povedlo na svém hlavním účtu, když jsem na tomhle účtu potřeboval uhantit nějaký. Nebo takhle, já na tady s, uh, tom svém hlavním účtu mám 466 tanků, mám drtivou většinu tanků, který uh, v té hře kdy byly. Takže když mi na tomhle už tě chyběla třeba nějaká desítka, tak jsem měl relativně velkou šanci, že když koupím tu pětkovou bednu, tak se dostanu třeba až někam na devítku, desítku, protože mám drtivou většinu. A pokud nejste v tady tom scénáři, v jakém jsem byl třeba já, který vám popisuju, tak se ty bedny asi úplně nevyplatí. Takže toliko za mě. Tak jo? To by byl uh, shop za tenhle ten týden, docela zajímavý uh, stroje, docela zajímavý bundly, a takže si můžete udělat radost na tady ten víkend. Můžete mi do komentářů napsat, který bundle nebo který tank vás zajímul, který třeba koupíte nebo který jste už koupili. No a mně už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za to, že jste koukali tady na tohleto videjko. Uh, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem. Nezapomeňte se podívat do popisu uh, na tu novou hru, o který jsem se bavil uh, na začátku tady toho videa a taky na všechny potřebné odkazy v popisu na můj Instagram, Discord a třeba taky na náš sekundární klipový kanál Xerog VIAZU z Klipy, kde bych opravdu rád uh, poprosil bych vás, aby abyste tam dali odběr ať nějakým způsobem ten klipový kanál trošku boostnem. Uh, můj editor tam každý jeden den vydává ty nejlepší momenty z mých streamů takže doporučuji uh, sledovat, odebírat a koukat. Myslím si, že budete mít o zábavu postaráno. Tak jo, děkuju moc, že jste koukali a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.